Chemie mě fascinuje tím, že vlastně jednoduchými způsoby můžete odpovídat na úplně fundamentální otázky. A hlavně je to taková přírodní věda, fyzikové to neradi uslyší, ale je to taková královna přírodních věd, protože spojuje biologii, matematiku a fyziku do jednoho průsečíku, kde je chemie, kde jsou molekuly, které rozhodují o životě a smrti, nemoci a zdraví. Víte, můj největší kariérní úspěch je skutečnost, že se pořád ještě můžu bavit vědou, že mě za ní dokonce platí, že si chodím hrát do laboratoře a platí mě za to a že můžu učit a být obklopený studenty a že se tím uživím. Před 10-15 lety to vypadalo, že to vůbec nepůjde, takže to považuji za úspěch. Na začátku našeho výzkumu nebyl jenom virus HIV jako takový, ale já jsem enzymolog a biochemik a mě zajímal jeden enzym z toho viru. Takhle věda pracuje, že rozložíte složitý organismus, virus má pár enzymů a proteinů, má asi 9 proteinů dohromady. A my z něho vybereme jeden jediný enzym, který studujeme. A to je proteáza. A to jsou enzymy, které mě zajímaly už z dob mého studia na vysoké škole. A mě na tom fascinovalo, že tyhle enzymy, v učebnicích o nich byla půlka stránky o tom, že to je něco, co vám rozštěpí biftek po večeři a vlastně trávicí enzym, který ani nevypadá moc zajímavě. A teď se ukázalo, že ho má virus a že ten enzym tam má velmi přísně regulovanou a důležitou funkci, která je nezbytná k tomu, aby se ten virus stal infekční. A tedy ten rozpor mezi trávicím enzymem, který štěpí, na co přijde, a mezi přísně regulovaným enzymem, který virus potřebuje k tomu, aby se stal infekčním, mě přišlo fascinující. Jsme si kladli otázku, jaká je přesně úloha proteázy v životním cyklu toho viru. A tam jsme přišli spolu s mnoha jinými. Se přišlo na to, že ten enzym jsou takové molekulární nůžky. Ten virus, podobně jako všechny ostatní živé organismy, přepisuje svoji RNA nebo DNA do formy proteinu. A v tomto případě je to dlouhý protein, ze kterého se vyštěpí část, která opravdu jako molekulární nůžky rozštěpí zbytek toho polyproteinu na malé kusy a ty vytvoří novou virovou částici. Je to trochu jako když máte střih na nějaké šaty, nůžkami to rozstřihnete a složíte z toho nové šaty. Takhle se složí nová virová částice. Na tom jsme pracovali mnoho let a celá řada laboratoří na světě na tom pracovala, ale ta věc, o které dneska mluvíme a ten náš úspěch z poslední doby spočívá v tom, že bylo velmi těžké studovat, jak ten proces začíná a jak probíhá. Což je vlastně divný, u tak velmi dobře prostudovaného organismu, jako je virus, na kterém se pracuje 20 let a jsou v tom miliardy dolarů, tak jsme pořád vlastně nevěděli, jak přesně probíhá tady ten proces toho, čemu se říká zrání virové částice, jak se stává infekční. A neviděli jsme to proto, že se to špatně studuje. A špatně se to studuje proto, že v té tkáňové kultuře máte viry, které právě vznikají, máte viry, které už zanikají, máte viry, které se dostávají do buněk a není žádný způsob, jak mít čas Č. Č rovná se nula, začátek, od kterého budete vlastně sledovat vývoj toho viru. Máte tam všechny možné druhy virů pohromadě. A my jsme hledali způsob, jak ten začátek, jak ten čas Č tam vytvořit. Počátek jsme vymysleli tak, že vlastně zablokujeme ten enzym, ale zablokujeme ho způsobem, který budeme moct zrušit. A můj vynikající student Jiří Šimr připravil to, čemu se říká fotolabilní inhibitor, to znamená inhibitor, který se váže na ten enzym, ale působení světla,
laserového záření se rozpadne a v okamžiku, kdy se rozpadne, tak přestane inhibovat. A v tu chvíli máme právě ten okamžik Č. Zasvítíme na ten inhibovaný virus, inhibitor se rozpadne a virová proteáza začne dělat svoji práci a my můžeme v čase sledovat, k čemu přesně dochází. Já nemám moc rád slovo přelom, noviny jsou plný převratných objevů, ale jsou tam dvě věci unikátní na tom našem objevu. První je, že poprvé máme vlastně fyzikální způsob, jak spustit replikaci virů, vlastně vytváření nové virové částice. A za druhé máme možnost synchronizovat ten virus a udělat opravdu 3D movie, filmeček toho, jak ta virová částice vzniká a jak se stává infekční. A to je fascinující věc. Naše práce o aktivaci viru HIV světlem vznikla v rámci spolupráce mezi Akademií věd České republiky a Přírodovědeckou fakultou Karlovy univerzity. Teď jsme v laboratořích Ústavu organické chemie a biochemie Akademie věd, kde vznikla velká část experimentální části té práce. A já současně učím molekulární biologii a biochemii na katedře biochemie Univerzity Karlovy. Na té věci pracovali mý studenti, zejména zde přítomný Jiří Šimr, který je prvním autorem té práce, která tady je vlastně produktem naší vzájemné spolupráce. Ta práce se sestávala z několika částí. Sestávala se z části organické syntézy, kde byla příprava těch jednotlivých inhibitorů. To byl vlastně ten první step, vytvořit ty fotolabilní inhibitory. Druhá část byla biochemická, to znamená vyzkoušet ty jednotlivé inhibitory, jestli opravdu dělají to, co mají. Třetí byla tak trochu fyzikální, kdy jsme zkoušeli, jestli se rozpadají tak, jak mají pod tím daným zářením, které jsme zkoumali. A poslední část byla virologická, to znamená část, kde se zkoumali, jestli jsme opravdu schopni spustit maturaci virionů. Já jsem měl strašné štěstí. Na celém tom výzkumu vlastně celá tato práce byla doprovázena velkou kapkou štěstí a vlastně původní plán celého mého doktorátu bylo, že za ty 4 roky plus minus tak nějak objevím jeden fotolabilní inhibitor. Ten se mi podařilo získat zcela náhodou asi během 7 nebo 8 týdnů. A potom následující biochemické testy, které mě trvaly další rok, tak trvaly asi 2 měsíce, protože se všechno dařilo strašně dobře, což není standardní a většinou to je přesně naopak. Takže nejtěžší částí rozhodně byla virologická část. My jsme vlastně věděli, že jsme objevili něco zásadního až skoro na konci, až když jsme byli v těch virových tkáněných kulturách. To, že jste schopen aktivovat HIV proteázu jakožto enzym v roztoku v kyvetě, to jsme celkem věděli brzo. Ale jestli to bude opravdu fungovat na tom daném viru, na tom živém organismu, to jsme zjistili až relativně nedávno, třeba před rokem. Tenhle příběh vlastně se týká základního výzkumu, pochopení toho, jak virová částice opravdu vzniká a stává se infekční. Samozřejmě všechno, co se dozvíme o viru, se dá potenciálně použít buď pro přípravu účinnějších virostatik, anebo, a to může být v tomhle případě ještě relevantnější, ke studiu vzniku rezistence toho viru ke známým virostatikám. Čili ano, určité aspekty prakticky použitelné tam budou, ale rozhodně v tuto chvíli nemáme nový lék proti AIDS. Já si myslím, že ta práce je poslání, ale já ji tak neberu. Já si myslím, že je důležité nebrat se úplně vážně a nezapomenout si hrát, protože ty nejzajímavější věci jsou výsledkem zvědavosti a hraní. Poslání je veliký slovo a já se těch velkých slov trochu bojím.